co to dělá, vypadni ty bílá kundo. Ale nech mě. User disconnected from your channel. User joined your channel. Ondřejs. No, nemluvíš. Zas mute mik prostě. Zas všecko dojebané. Halo. Už je tady, halo. Už je tady. Halo. No, už tě čuju, jo. Ondřej. To je dost, Hoši, to je dost. Chvála pánu bohu, už to napoj, už to jsou týpci. Já to stahuju. Pánu bohu do okem. Jakže to stahuješ? Tak už jako stahuju. Já jsem to odinstaloval, víš? Ale kokot. Kdo tam je? Řekni halo. Řekni halo. Řekni halo. Stydit, co? Co ty pěkně nahání? Halo, řekni halo. Halo. Řekni čau, chlapi. Halo. Halo, chlapi. Řekni, Doňo má malý párek. Řekneš? Ten stromek ozdoboval, víš, ještě. Hmm. Nějaký špinavec za mnou furt utíká. Doňo. Řekneš? Tak řekni, co? Halo, chlapi, vidíš, už tam nikdo není. Tíbe, nikdo. Halo. Řekni, halo. Máš malý párek. Jmenom zákona stůl. Ale. Doňo, neuž také věci. Chlape, nech mě, já nic nemám. Nech mě. Aha, leží. Já, drbečí, mám kámen. Nehuš TikTok. Nějaký starý párek, víš, co jmenuje. Že mě... My jdem do vany, umyju, nakrmíme a půjdeme pomalu hájat. Petra tam no. Je. Čokolo zkusíš? Petra šla do baru někde. Tak nech tam dlouho ostane, někde. Jebal jsem týpka, víš? Už mám pojistku na vatr, Vaši. Kde to budeme stavět, alebo? U vatru, jdu k vatru. Je to tam dobré? Mhm. Je to tam je? Chlapče na nejvyšší hoře asi. To je u vatru. To nechci nějaké, ale vysoké hore stavit tam, kde se to dá normálně aj postavit. No ale Vaši? Budem to mi vyhled, jak chci. Ondro! Matlavec. A ty to mi vypisoval hned, kurva. To? Ček. Hned vypisuješ tu. Já jsem napojil na server, aby mě to odpojilo a byl jsem tam hned, víš? Já jsem pojil, když bylo na serveru 0 lidí.
Kolko tam hra lidí? Nevím. 48 mi to ukázalo, to je bug. Ty mrtko. Kam mám utekat? Na Vatrejdo. Jebu na něho. Jdu k Votru se podívat. Kde je Votr, ho nevidím. Na vrchu. Čistička odpadních vod. Já jsem kousek od toho. Hovno. No já jsem tu už vnitř, ve Votry. Už to běhám. Tak kukni na tu T8U8, na ten kopec. No, tam by to šlo, kamaráde. No? Ty kokot. Ty kokot. Čuješ? Utíkám tam. Ale nevím, či to tam bude moc stavět. Uvidíme. Ty, ale je to jakože luxus. Mhm. Tak hned, jak jsem to viděl. Hned. A i na druhé straně by se dalo stavět, jak jsme máli my. Ty kokot. Co když to už bude bejska postavená? Nebude. To se všecko portovalo dole, ty s tím máš haluz jak cip. A, ale že... aj tu jsou týpci, moc jich tu je. Hovno. To napojil, to byli dva týpci. No ale u mě jich bylo tak 12. No nevím, tady to nosí. Ty kokot. Tady keď to půjde postavit, čuješ? No, tam to nepatří. Už si to nadávaj, nemůže zprostit. Jo, už tam jedou, bom, ježiš, já se těším. A co? Že ty mrtko. Týpek na mě, víš, týpek na mě, že jménem zákona stůj, tak jsem se otočil i byl hlavou. Říká ty mrtko. Navalil jsem. Jo, šutrem se mu jebl hlavu. Máme spod, Ondro. Tu vidíš na, rovná to kolečko, Bládo. Hovno. No. Mm. Ty kokot boltku, ti vypravám, že tady nikdo nebude na Votru smrdět. Udělej tam nějakou starter base aspoň. Však dávám, dávám, už to ťažím tady. Už jsem kousek. Ale outpost je daleko docela. Jebe, ta outpost, v životě jsme nebyli v outpostě. No jestli mám dělat koně, víš? To jebat na to. Grunge tam je kousek. Ano? No, na vrchu, nad náma, hned nad čističkou. Na koně. Ještě to chce vymyslet s těma dronama, abys mohl z basecy lítat, no. To nemůžeš, to nejde. No však, musí to vymyslet, ne že mě jebneš, už tu těžím šutr. Nečuju tě, nevím kde jsi. Někdo tu zastavuje. Zastavili? Co? Vlak tu jezdí taky. Ty těžíš stromy, že? Jo, jo. Jo, čuju tě. Máš látku? Na. Musel jsem se dohýlovat, střílel po nás sajem. Drevo máš? Na, mám šutry. Kolko? Nevím, teď těžím čtvrtý kameň. O, čuju tě. Ještě jeden tu vezmu a jdu k tobě. 3000 mám šutru. Já mám tež, 800, kolko? Hm, ty jsou v píči. Co? Gable jsem dole. Ze skále. Tam je sraz, chlapče. Ani luk nemám. No nic. Jde tu stavět, kamaráde. Mhm. Ty furt těžíš dřevo? Jo, jo, jo. Mhm. Tak budu mít dost šutru. Dobra. Co? Budu mít dost šutru. Další dva šutry tu jsou.
bude 5000. No, čuju, jak to padá. Jo? Mhm. To je další shooter. Mám brát sulfuraj? Ještě ne, že? Ne. Ruda je po hore pak. Já mám ten na piču sekáček, kde jsem byl týp. No já mám, to je ještě na piču, co mám dělat. Kde jsi? Tu hore. Úplně hore? Jo. Tak to jsi potom netěžil ty stromy tady dole. Ale já jsem už na druhé straně. Piče, tady se nedá vylez nikde. Jak jsem vylezl na tu skálu? Ček bokem, piče, jsem išel od otru. Rychle to obsadit. Dokoukno, jde stavět. Najvíc. Mhm. To už najde, pičo. Pičo, dobrá džungla tady na té skále navrch, ty kokot. No nevím, bláda, to bude na pičo. Myslíš? To si ty skáčeš? No. Bude to tu na kokot, kámo. Tady? Toto? No. Blíž nejde? Ide, ale my potřebujeme urobit doné. Ohradu. Tady už nejde stavět. A tady víc nějak? Nevím, no. Tak uděláme ohradu z šutru normálně ze základu na kabordy. Tak jak to dělají pípci. Můžu ti dát ten šutr. Nějak se s tím poperem, však dobrý spot to je. Mám dost šutru, chlapče. Proč nemám drevené dory do píče, co je za píčovinu? To nevím. Jebanu, to je totálně na kokotina. Daj mi to sem. Chytej. Jsi plný? Mám 200 dřeva. Dívej, co mám. Dělej malou bedňu. Nemám dřevo, teď jsem to jebl. No, craftím. Skrepovat můžem taky na water. Kde to jebnu? Zatím jsem, tak to. Jdu farmit pozdě. Já jdu taky na drevo. Označím si base, kde je, čo nemáme tu. Nemáme tu spaconě. Já jsem si dal. Byl z kolečku? Ne. Jdu tam. Tam borci tam byli určitě na 100%. Aha, tak jebat. Půjdu na šutr. To je šutr prede mě. Skážeš ty? No. Jdem rovno. Na 250. Si myslím, že sem nikdo nepůjde navrch, vole.
Kdo by tu co dělal? Nevím. Chtělo by to no, rychle 500 skrepů. Bychom mohli mít třeba za hodinu Thompsona. No, klikačku. Super, budeme mít na to oné věci. Luko taky dojde. Jak víš? Byl jsem s ním na serveru, vyjel ho týpek s kulasem. Tak serveru. Tu ne? Před Vipem. Pár milíce či co? Byli jsme na votru a už to nechtěl ani skrepovat, že jde na counter. Říkám, kokot, máme 700 skrepů, pojď se něco naučit. Jebat na skrepy, jdem fight. Tak šel fightit, já jsem se naučil ještě za 700 skrepů. A on no, ne, zdechl. Co? On zdechl. Jo. Ani tam nedošel. Ale tak... To je jedno, jako... A jo, říkám, nač... Že radši jsme se zase mohli něco naučit. Berva je rudu, kámo, tady to je. Ale na piču se tento, sekáček, víš co? No a co, mám piči. Potřebujeme oné. Palivo. Horec je tam dole. No nejdu tam, když ho nemám čím vyjedení. Tam, tam je medvěd polární. Vyláží do piče. Nic, tak ty máš spacák, tak si dáš třikrát kill a vytěžíme tě. To nevyjde. Však nemám ani fed, víš, jako to si nevysadí nic, ani žrádlo, že jako bude mít na starving. Pojď otevřít. 5000 za šupro. Tak jdu pokračovat stavění. Jo. Pojď. Měl to zamčit, tu kavordu, tu kakost. Pozdě. Že to je šutru, chlapče, všude. Podrát, piča. To bude aj dobrá helibáza. Jdu tam. Sice nevím jak vylezu. No musím dole ze skály, ale nevím jak vylezu. Jsi zase dokola, jak jsem došel. Kaž nedá se tady. Kakat. Asi nedá. Co tady? Že by?
Tady taky ne. To je jebat. Dostal tého je. Čeho? Všeckého. Mhm. Aj sulfur vidím furt. Rudu mám taky zas. Aj tu pri base kam, tři rudy. To se bude respawnovat jak hajzl teď. Medvěd tu je. Tím ho vyjedu, pičo. Mhm. Polární, ne, klasicky. Jira má jedině. Piče, to je šutro všeckého. To ber, ber to, ber to. No nemohu, tam je tam ten medvěd pojebany. Chce to luk aspoň najít látku. Hmm. Najít tu látka, no. Ideálně najít hazmat a poskrepovat. Piče, to už takovou bejsku máme? Co? No. To budou dneska i kabordy. To nevím. Je tu zí? Mhm. A. Co mi dáváš? Jdu zas dál. Já potřebuji látku aspoň na spacák, ty kokot. Mám hladovění už. A já? Nejenom, že já nemám spacák, když skapu. Tak dobíneš z látku nějakou na spacák. To bude všechno teď ty u outpostu. Že co? Tam, že teď bude všetci typci u outpostu. Však nikoho jsem ještě tu nepotkal. Ještě vidě... Pičo, jsem si myslel, že je tu prasa vyjebané. Někdo tu kácí strom. Kde? Tu, u mě. Čím? Nevím, padl strom. Tekáčkem, alebo? Jaj. Nevím, padl strom nadal. Někdo tu dupe, pod skálou. Co mám dělat? No, vidím ho, naháč. Spíru má, ale ten by mě vyjel. Kokot. Taky si jdu dělat spíre. Mám píči. Taky asi jdu, no. Když nemám látku. Kluk s kamením. Vláda. Dávám CRS.
dřevěný oštěp. No. Co? Ček to hoď do bejsky, ne? Počkej. Ještě jde, to je ten oný ještě vydrbaný. Tohle jde jak pičus. Dá, daj to sem. Počkej, ještě tu ho vezmu. To zeber. Mám už starving. A já, mám 6. 5. Hladoveň, 5? 7. 4. No, ber to, jdu něco hledat. Pičo, to jde rychle jako. A kam já to dám, ty kokat? Nejšek do bedně, ne, je to jemní do piče. Jdem asi sem dole to kuknout, kámo. Jo. Nebo nevím. Potřebuju aspoň látku na spacák. Žrádlo alebo něco. Brambory? Nice. Jsou. Bylo něco vyhoděné. Semínka. Jdem ho? Ne, do kásy, pičo. Do. Látka? Vidíš ho? Tam je, no. 145, uteká? Ano. Ale jak bude mít luk, tak zdrhám. Utíká? Jo, tady. Kam utíká? Tady, však já v sufor před něm. Teda za něm. Do kejvky, do kejvky. Medvěd, pičo. Jebu na něho. On tam bude mít dveře. Chceš ho vjet? To by se hodilo, no. To asi neubijeme. Díky. Piče, sorry. Pičus. Mám 23 HP. Bedna, nažer se. Ty kokot. To kdo rejdi? Ne, asi našli. Co s ním? Nic ho vyjedem, ne? Jdeš ti na něho? Tak já jsem nahý, tak asi. Jde mi po něm spíru. Daleko. To je jedno. Jezdím na to. Plátka. Mám 40. Piči, potřeboval bych ten spacák, vole. Piči, jak utěká, že ten kokotek? On bude nahyt, nebo co? Že hned utěká. 130 měl, alebo kolko. Bacha, to jsou zvolené, jsi sajnti vyjebaný. To jde utěkel hore, viděl jsi to? Tam to už nejdu. Píči. Tam nás dají sajnti. Jdu zpátky po cestě hledat látku. Láno. Pojďme spolu hlavně. Ček, pojď. Ček, po tu. Auta pobereme, alebo něco. ...34 HP, no. Do oného. Do elektriky. Dybička? Ty koko, drevík? Trubky.
Nalevo byli bedně. Pojď dozadu. Látka 20. Ještě 10 látky potřebuju. Mám plachtu. Ondřej zapínal rasta? Je to poskripuje kámo tu látku tady? No, my jsme si to zkusili. Na majáku? Tam bude u lidi. Myslíš, že tam budou ty jimci? Utěkají o ta dvaja. Či kolik jich je na druhé straně? Deset látky a utíkám dom. Já mám 40 u sebe. Tak mi hoď 10. A nač? Vycraftím si spacák. No. A budu ho když tak držet před sebou. Když po mně někdo půjde, jak si ho placenu na zem, ne? Vím, že mám tady. My jsme nedali toho medvěda bláda do pízdy. Chce to luk, no. Já jsem 12 nechal doma v kaborce látky. No. Krem to ještě tady. Či to není náhodou. Či to není náhodou nějaká. Víme, že kejvka je obsazená. Pičaj bobule ze žeru. Látka. Tak nechávej semínka, budem to sázet na vrchu, okolo bejsky. To mi to začne zasadilo. Jdu na vrch si plejsnout spacák. Týpek. Jdem. Ber ho. Hit. Hit. Really? What the fuck? Jako what the fuck? Vytěž ho, vytěžím ho. Mám ho vytěžit? Máš ho? Zvířecí tuk. Jako really? No ne, já si ty píšus. 26 kosti, ještě něco bychom potřebovali. Ještě 4, ne? No, 30 je na noži. 30. Já jsem tě tam žduchl, teď tam nemůžu vyskočit. Jak žduchl? Však ty skočil přes mou hlavu tam. Ale! No. Já tam nevyskočím. Jsi jistý? Ano, ty jsi spadl dole. Nežduchl jsme. Ano. Nežduchl. To je noc. Nevyskočím tam. Kokot. A teď já to zahučím, čo? Když se vyložil tam. Čtyři se dva látky tu je. Tady se dá? Nedá. Jako really? Ale byl dohealovaný. Pič, ale ty jsi išel po ně, víš? A já jsem už tam byl u něho, pora to stočil, víš? Tři hity se mu jeblo. Jsem tu. Otvírej tu kocáp. Hej, co tam? To je kokot. Říkám, že potřebuji si placenout spacák. Tak venku si ho placení, nemůžeš si ho venku dopičet? A nač venku? A co, keď ťa někdo vyjede a nebude mať ešte kódloky? Tak si ho dám venku, no. Máš veci na vyložení, či co? Něco málo, 473 rudy. Tak poď. Počkej, tady si ho placenu. Dva tuky mám, chlapče. To je nic. Vycraftí asi ona ještě, či? Bedno. No.
Tuk je vzácný, kam dám? To je 15 scrap, tak to. 43 scrap. 52 oné, mám vycraftit luk? Nechceš, vidně. Vycraftím, mám píčej, však na tuk. No. Jdeme. 36 minut jede stream, jestli nepadne, tak už nepadne. Víš, co si myslím? Jestli mě to nevyhazuje Twitch. Já vždycky, když jsem tam dal hashtag klan, tak jak kdyby mi to dalo kick. Víš? Že mi to zhodilo. Čovina. Nevím, uvidíme. Teď tam dvakrát není. Koliko tam je shooter, kamaráde? Čak tam jsem farmil. Tam těžil ten týpek právě. Kandem, alebo co, jdeme na tu cestu tam. Možná porozkáme toho medvěda, jak půjde naspátky, on se vždycky vrací naspátky. Co? No, tam? Tak já jsem na hit, víš co? Čekaj, mám luk, já ho zajebu lukem. Kde jsi? Opatrně, víš? Každé HPčko. Ne, jak když máš píchačky, že? Drp. Barde to, však nemáme ani látko, pičo. Kukneme, co je tady? No, aby se tam týpek nevyběhl. Vyběhne na co? Píčo. Ty světla by tam mohlo být, důlní. Krumpáč? No, vytáhni to a pojď, běž to zanist. Co? Však z té hlavy to vytáhni. Ten, to palivo. Možná i dole je. No však bude. A nebo víš co, najít červené barely, vypálet to na votro. Ze 100 dřevem tam jít, víš? Týpek tu je. Kde? Tady, tady. U tebe? Ano, přede mnou. Co má? Nevím, spíru, to je ten z té kejvky. K vodě jde. K vode? Pojď ho. Pojď ho. Utěkám do piče, ne? Jde do vody. Vedle. To bejský šel. Ne, to není jeho. Ne, bacha. Čeká tě tam. Krauči. Dva já. Do piče. Nemají taky luk ještě. Jenom spíry. Pádlo, chceš? No. Jdou k nám. Nejdou. Ty bys je rozjel. Však mají spíry. Na. Ty kokot, to je jiný kalibr. To ano, že? Medvěda tak někde vidět. Kome dole. Tady bude něco? Nebude nic, že? Aha, gátě. Na? Co? Ne, no piče. Chce to zvíře nějaké? Však jo, co mám ti na to povídat? Látka. Ver, nabadnážuj sa. Ne, nechám, dom. Nabadnážuj sa do piče. HP, no, budu mít za zhladovění. Sajn je tam, je prdo. Toho nejebnem. Pacha. Po mně nepůjde. Půjde. Já nevidím. Mám ho vysprášit pádlem? On tě zajebe. Kde je? Tu? Já no, vidím.
Čupí tam? Ne, stojí v keře. Čumí, jde ke mně. No, chodí, teď. Ty pičo, Trevo. Hlava, je dead? Mhm. Ty pičo. Tělo, máme na klikačku. Další. Druhé, no. Ten tak, to tam oňovrat, alebo co, já nevím. No ještě mám 50 HP, ty máš palivo. Máme a máme dvě těla. Nemáme to kde vypíkat nic, pičo. Mám hladoviny už. Není tam žrádlo? Není, není. Če? Dvět. Mhm. Beru ho. On ti zase drhne. Dva já jsou tu. Prase. Ber ho. Ber ho! Nemám ten nožík. Ani medvěd. Traja. Pojď ho. Ty koko, to aspoň jeden. Mám aj nožík, neskáš tu moc. Sajenti jsou na vrchu. A pičus. Říkám, neskáš tu moc do piče. Mám jídlo. Ale běž mi do koko. A teraz co já to piče? Já se musím čekat to, na jakým odjedu. Utečeš. Ticho. Jdi do piče, Vlado. Neberej. Du. Do Petru, jak pičo, jsem science vyjebaný. Medvědca vrací od někad. Bacha, tady je druhý science. Tam je... Někdo tu těží. Tebe? Mhm. Stromy. Tak, kde? Tady na 290, jak zapadá slunko. Aha. Po mi do piče domů. Jo. A to bych chtěl ležit do jedného oného. Potom, ráno. Co? Kde? Tady. A prosím, ne. Nekošme pera. Viděl jsi to? Jo, ber to. Nevám čo. Jdem do piče, rychle, pome. Ještě šípy ti beru. Tři šípy mám. Tu spíru, jak jsem dozad ujevil. Zatěl jsem do hlavy? No, dozad. Ondro, ty pojišti, co? Chlapi a nic. Ty řekl jsi mu ticho, tak... Řekni ticho a vařím kaši. Týpek nalevo? Mhm, ale nevidím ho. Jo. Děká do piče. Pojď dom, máme dost toho. Nebuď nenažraný. Drž hubu. Ty mi jdeš vyprávat, piče. Ale tyho medvěda jsme tam mohli sprášit ještě. Nemám luk, vole. Čem? Však já bych ho tam sprášil. Pojď mě. A co? Čo? Že jsme ho vyťažili, aby jsme už utíkali. Vlager. Čo dvě těla pušky, chlapče, za chvilku dvojkový stolik. A jedem. Dokáže si představit, kdyby jsme to teď byli s klikačkama? Nevím. Za 45 minut na serveru? To ma nevyskáčeš, jsi tady má. Vím. A šetří to palivo. Kurva. No.
máš tady? Byl jsi doma. Hovno. Ty jsi tam vyskočil? Jo. Čiže jak že nevyskáčeš, to co mi vyprávaš, že nevyskáčeš, píče? To víš, kemu vyprávaš? Na hodně místech se tam nedá. Čekalo on ti nevyskákat. Jdeš ti co? No však jsou tady. Zavíraj do piče. Jak? Už krafti pece. Teď jdi na rudu. Teď nejdu, teď jdu do piče. Pod mě kam? Nejdu někam. A pustí mě kurva, co se tam zavřeš jak soplak? A co, nemůžeš být venku kurva, alebo co? Ne. Sto skrépu? To se mi líbí. Drž hůl. Panečko. Kurva. Už hned musíš mraučat tu. Bych jedna mrngal na hlavu, ale BAM! Tady si vem toto radši. Dej to sem. Spal se 40 tady máš návodů. Ještě dva tuky. To jebem pes. Ti tak zaspívám. Jsme jak dobře rozjetej vlak. Na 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 na. Kdyby si zavrž hubu, tak co by se stalo do piče vláta? Nic. Kolko je 20x3? 60, ne? Co já vím, takové počty, a mě neskoušej. Hubu furt, to se tě ptal, píčo. Bych ti čajzl po hlavě, vole. Dobře to healuje, ještě pojď. Už pustil pece. Masaker. Masaker. Drž hubu? Kurva, co tu furt mraučí? Ondro.
Papi. Doňo. Haló. Haló. Říkají mu mrskavec, on zas dělá doma randálec. Víš, kolik to mám stupňa? Nej. 24,5. Ale, kodlok. Pojď sem. No, sorry vážení diváci, ale nemůžeme. Ježiši, ježiši. No, buďte rádi, že jste to neviděli. A už prostě můžeme. Tak to bych tě zasadil do hlavy, Vláda. Čo? Čuješ? Uh-huh. Tak to bych tě zasadil do hlavy, vidíš to? Vládo! Kančem jíš do zeme? Co ti je potem? Co to je? Neoangin, víš, to bude dobrá mrtka. Neoangin, no. Na krk. Ček, bolí mě v krku, jak píča. Každý polknutí, víš? Prostě. Typek utěká dole. Jeb na něho. Svítá, svítá. Jdem na medvěda, nebo co? Jenom dvě pece? No, stačí. Kolko chceš do jich do píče? Pět? Mm-hmm. Hello, bitches. Jste někde ruda ještě? Dole. No tohle se mi nechce, píča. Pomůže mít spolem, ne? Mi hodíš krompáč a ty máš luk. Tam urobíte double doorky, víš, hore. Mhm. Už je to potěžené. Tady je ruda. Týpek tam je, týpek to těží. Pojď ho jebnou, tu je pod skálou. Tu u mě přímo, utěkám, tady, utěkám, tady pod utěkám, nama. Utěkám. Tady, SEčko, tady, tady, vpravo, tady kolem skále. Po něm utíkám s pádlem. Hey, that. Tam měl. Nic. Tam je ještě druhý. Ještě jeden tam byl. Trubku, čepel a 4 skrepy. Kokot. Ruda, 8.
Zabito 3-0. Jdu to odníst, jo? Jo. Toto je rychlý, no, dom. No, tady ma chodím. Já jsem hovoril, že se to nedá skočit. Tedy, když jsem tady šel. Mhm, to není on. Co? No, nemůže tam vyskočit, no. Jsem tam vyskočil. Minule. To je prímý, spoj dom. Mhm. Ale ne pro mě. Mám 76 HPšek do píče. Jak to? Ten nadrbil ze skaly. Aha. Píče, nejde mi tam vyskočit ani kokot. To jak jsi tam skočil? Normálně jsem tam vyskočil. Jebu na to. Jdu to potěžit, mám to v piči. Bejska dole, jak se rozrastá? Na té vodě? Mhm. Tu budou dobré šupy, chlapče, ze skále. Na ně. My jim uvidíme až do kuchyně. Ne, asi. Tyčo. Šecek shooter tu potěžil. Dobrý něco, no. Aspoň něco donesu. To ty ťaží stromy? Na, nemám. U nás. Jdu na vrch. Píče, tady má se taky nedá, dá. Bylo na 190 dole? Či kde to do piče buchlo? Už jsem tady. Nevím, kde to jeblo. Co jeblo? Aha. Ten strom. Asi na Evsku. A je tam ruda, hej, tam na 260. Tam to můžeme jít do, ne? Chce to tu barel na vyložení, alkohol lock. Pust, kurva. Beru to, den tam, ne? Já mám 1000 rudy u sebe. Jaj. Skrepí trubku. Pojď. To je tam jebni. Ještě pár ones. A máme... na kodlok, to opredu. Je to u bejsky? Nevidím. Někdo tu není, vole. Rozplašíš. Mohl jsem se nahýlovat u ohně. Pojď. 61 HPček. Už to leze, 70. Navalil se do toho? Tu rudu nenavalil do piče, jak to je možné? Co má znamenat?
Nať máš tu čepicu sebou. Zajím. Aby jsem si mohl posvětit na cestu. Škoda palivo, ne? Proč udělej pec ještě? Má tam 4, jo ne? Tak bylo není tam 15, látka, ne? Kurva, ty furt iba pece. Pičo, pece. Co si tu látku vyserem, alebo co? O, kdy potřeš látku na pece? Ty kokoda, si z čeho urobím tuk, ne? 200 kameny, já jako tak? Ještě pohačky 91 mám. Už to stejně nedává, ale může mít. Počkaj. Už jako odlok, keby dalo dopredu, keby vydalo. 69. Jen to vyťažit. Pojď. Daj si kodlok. Jdeme tam. Se nezdá, ale to je drahý ten luk jak svině na začátku. Pokud nemáš šťastí. Pokud nemáš šťastí od luka, víš? Jak luko, víš? Doufám, že dojde 7 hodin. Nedojde. Tu je šutr. Druhý ne. Šutr. To je jeden napravo, jeden tady dole. Týpek. Za silnicou, 200 SVčko. To daleko. Jde k nám. On má gír. Má luk. Už dává po mně. Pojď ho, pojď. Tady je tu. Kde je? Dole. Pod skálou, řekl ho jebneš, ne? Hit? Vidím, no. Hit? Vidět? Nevím, v krovi je. Mám tam jít? Pojďím po něm v spíru. Dead. Není? Je, nevím. Leží, na kolajoch. Jo, jdu tam. Ber ho. Dead. Ber ho. Nevím, kde je ten luk. Tam na kolajoch bude někde jeblý. Máš ho? Mám ho, no. Ten luk na kolajoch musí být někde. Ani kokot, chlapče. Tak dozadu jdi tam, no, tam. Ne, k nám musíš žít, čak išel iba po kolajoch. Nemáš ho? No. Jsi si jebnutý, mám tam kvůli temu lézt dole? Do piče. Nemáš ho v ruke? Mám. Ty si jeblý. Fakt na hlavu, kámo. Tak ty říkal, že na kole. Ty jsi úplně jebnutý na hlavu, já nevím, co robíš. Za... Nekoukal jsem se, prostě jsem ho vyloučil. Pičo. A kde je ten šutr? Tak na vrchu byl. 42 látky, no. Jak brčkoval, víš, ale na Donská Han teda nemal, víš? Jak šel po mně? Ondris už je tady, halo. New Flyers. No kde je? Ta tu je Ruda? Ondris. No. No tady je ten šutr. Jo, jo, počkej. No pojď za náma na T8, čistička odpadních vod, water. Vyvadil jsem borca včel. Já jsem na V11. Je to srnka, aspoň srnku, ne? Jebat. Kde je ten šutr? Tady. Pustil jsem ho dobře na hlavu? No. Geisel, zase jsem dělal toho, víš? Ale pičo, ty jsi zrhal do pičo, ani tě neviděl. Ty proč? Jsi zrhal pičo, jak on je, smrad. Ale šel po mně, víš? Raz po tebe strlil a už ho neviděl a šel hore. Tak Doncek tam musel navalit. Ale byl jsem návnada, že jsem ho nahodil k nám, víš? Pičovina. To je pičovina. Čistá fantázia. No. Čistá fantázia. A zežeň si Ondro látku na spacák, nemáme ani kokot. Počkaj, tu to vyťažit.
Já už nemusím čekat. Dívej, červená bedna, mrt, jackhammer. Fakt. Mhm. To víš, čo vyprávají. Tu se to válí na tom stylu. Tu se válí kamera, jde také bomby, jak cip. Že vidíš, co... Už sprášil, víš? Co nás sprášil? Tebe to, sprášil. Vyčeval. Já to jo. Krum? Really? Hluba, víš? Hned všechny bereme, kamaráde. Negr, ne, negr, víš? Hned. Potom neříkej heslo na hlas. Jo. Bobby Mondrovi. Ček, napiš mu to na Steam. Dobre. Napiš to do chatu. Proč nesmíš na hlas? Lebo Bela to streamuje. O! Jsem ti posílal, Helino. Zdravím všechny fanoušky. Aha. Fanoušek, víš? Musíš jít dát follow. Plak jede. Ondra. No, tak to viděl. To víš, že tě podporí, Ondra. Ne? Já ti pošlu donate. Aha. Moc neposílej, nebo už budu muset danit. Já ti pošlu bitcoiny, nebo nic? Chlapče, kamaž mi posílal 250 korun v donatech a došlo mi jenom 183, zbytek si zdanili, nebo vzali. A PayPal. No. PayPal si zebere, iba. Lpíče 70 korun. Oni si to zeberou za to, že používáš jejich službu. To není danění. No tak prostě nějaká provize. Pádlo jednu dole. Tady to nechceš. Mám dvě spíry. Pakuj do piče ty! Už mi dává. Udělal jsi ten tok z toho? Ne, nebudu to dělat. Však je tam látka, 72 látky. Však to je to však dost. Na další na pec. Tak jedu dvě pece. Málo. Budu rád, že něco je. Den tam, naspátek, jak jsme byli? No. Máme. Jdeš? No. Kostěný nožík mám. Taky mám. Ty pěkně. Chudák, tyče, týpek šel na medvědy a dostal. Jejda, ujelo to. Ondro, ty jsi neviděl ten klip? Nemám. To... Nemám ho, ne, potom. Jeb na to, Ondro, Vlado, pojď. Medvěd je tu, pojď. Pojď. Nevím, kde jsi. Tak rovno do piče. Jsi zase nějaký batoh. No pojď. Počkaj. 3, 2, 1, pojď ho. Ty piče. Jedec? Nech mi... Co? No, teď nemám. Teď dám. Kolko máš, šipu? 17. Šel bych to zanést. Je tu prase. Tu hned u nás. Jdu ho. Naondím ho k nám, počky. Já budu utěkat. No. Vidíš ho, tu na bareli. Ten domů, ne? Jo, jo, jo. No můžem. Mám kraftit z toho? Ale to HQ tu je. Já nevím, abych to ještě nekraftil, či? Piče, ty PC musí valit. Čekáme na všecko. Tom asi nevyjedem na vrhávku, že? Vyjedeme. Ne? Nevím právě. Aj keď možno ani ne. Utěkaj do piče. Tam je ta ruda ještě. Jdem na ňu, či? Vezmu, však mám.
Jo, to dá málo. To jsou dvě? Dvě jsou, no. Dává to 50 mín. Revík. Mm-hmm. 50 mín? 450 to dává. 450? Uvidím. No. 450 dává, Rudy nedává. 470. Ibex, hore, ťaží. Píče, vyjel za? Jdu pro tu rudu ještě. Když tak trubky tam jsou, tak udělej revíky, ne? No. Co se srat? S mladou to paní. Není, ne? Co to není? Círa vypečená. Říkám, že to chce peca. Vezmo. Se to respawnuje rychle, když jsem to tu všecko vytěžil. Tu nic nebylo, když jsem šel k tobě. Piču, jak jste jima zas vyskákal. Jaj, teď zas tento jump na piču. A? Už to umím. Už jsem profik. Nevím, dívat se nemůžu. Na co? No můžu, no, přes F2. Ten Ondra byl jde? Zasadit? No mám jedny, no, u sebe aj. Ale já mám seme na one. Piče, udělej ještě PS, jak to jede. Ale však to jede? Co se teda seš furt? Sulfur není, už jsme mohli craftit revíky. Mám to udělat, či co? No určitě. 5 peci minimálně. Jednu ještě udělám na sulfur, do piče. A nebo hned... PC elektrické. Jdi to tam vysázet. Hoď mi nějaké šípy. A tady už roste konopí, co jsem zasadil. Co ten water? Bude to boj. Mm-hmm. Máme na druhé straně tu modrou kartu. Je tam medvěd, najdem ho? Kde? Co to je? Ne, to je srnka tam. Špatně to vykreslovalo. Piče, to je lidi. Jak hoveno. Kolik nás hra 4 hraje? To se bída. Ty pak. Ještě to nepadlo? No. Rekord. Je tu ruda šutry zas. Dej se mnou. Za chvilku, počkej, dva sulfury. Mraček, kámo, co ten Ondra? Já nevím, kámo. Jde u basicy, to jsi ty? Jo. Pohoda, pohoda. Díky. Postarali tě bíky. Ale. Co? Nic. To jede, pičo. Čo jo? Co?